Po roce uspořádala Litomyšlská nemocnice opět den otevřených dveří. Tentokrát již po proběhlé fúzi jako součást velké společnosti Nemocnice Pardubického kraje. Program s motem Přátelská nemocnice umožnil vidět nemocnici a některá oddělení z jiné strany, než jsou lidé zvyklí jako pacienti. To byste zvládli všichni, že jo? Já mám to doma. Tohle máš doma, no vidíš. Já mám tohle byste všichni zvládli. Den otevřených dveří, který byl vlastně 24. září, jsme pořádali samozřejmě pro naše potenciální pacienty, ale taky pro obyvatelstvo Litomyšle a Litomyšlska. A bylo to vlastně vyvrcholení toho, že se tady ukončila rekonstrukce některých budov, konkrétně to byly 4 budovy. Jedna budova je přímo za mnou, to je hlavně budova interny, tam byla velká rekonstrukce, zateplení budovy, výměna oken, pak tady po mé pravé ruce je to budova mikrobiologické laboratoře. Další budova, která se zateplovala, byla budova bývalého dětského a hematologicko-transfuzního oddělení a čtvrtá budova byla budova ředitelství a tady ta správní budova. Byla to investice, která byla z části teda z peněz Pardubického kraje a celková investice byla ve výši 22 milionů. Další velká investice, která proběhla v nemocnici, byla investice do vnitřního vybavení, která šla převážně z evropských peněz. To bylo v řádu asi 20 milionů a to už je samozřejmě to, co ty pacienty zajímá asi daleko víc, což byla hlavně investice do lůžek, do přístrojů, například ventilační přístroje, se nakupovaly různé monitory a další infuzní technika a takovéto vybavení. Takže i to bylo předmětem teda dne otevřených dveří, že na některá oddělení byl i přístup pacientů, aby se nebo občanů, aby se mohli podívat, jak vlastně se ta nemocnice trošku zvelebila i zevnitř, nejen teda to, co je vidět zvenku. V uplynulém období nemocnice pořizovala nové moderní přístroje, ale také se některé dosluhující měnily. Přístroje stárnou a jejich funkčnost má své limity. Zároveň se technika v jednotlivých odvětvích vyvíjí. V rámci dne otevřených dveří bylo možné si prohlédnout i zázemí lékárny, radiologii s jejími přístroji, gynekologii či hematologicko-transfuzní oddělení. Stejně jako v roce 2014 si mohli návštěvníci nechat zkontrolovat zrak a změřit tlak krve. Ženy se mohly naučit základům důležitého samovyšetření prsu. A řádek pořádku krouživě až v bradavce a nevynechat žádný kousíček, protože a hlavně vlastně je nejdůležitější zabrat si na to samovyšetření ty okrajové části. Jak je na tom Litomyšlská nemocnice personálně? A jak jste na tom po stránce finanční, jak se vám daří po té proběhlé fúzi? Co se týče personálu, tak samozřejmě máme určité nedostatky, jak co se týká lékařského personálu, chybí nám kvalifikovaní lékaři. Teď momentálně zápasíme s velkým nedostatkem zdravotních sester, takže pokud je nějaká sestřička, která by ráda nastoupila do naší nemocnice, tak ji velice rádi uvítáme. Stejně tak bychom potřebovali fyzioterapeuty pro rehabilitační oddělení, takže všechny rádi uvítáme s otevřenou náručí. A zrovna minulý týden nebo před 14 dny na ředitelské poradě, kde se hodnotí jednotlivé nemocnice, které jsou součástí teďka té nově vzniklé firmy Pardubického kraje, tak ta naše nemocnice se pohybuje v plusových číslech, takže dá se říct, že jsme na tom relativně dobře.